Hlavní průtah městem ve směru od Havlíčkova Brodu je mimo provoz od konce června. Vzhledem k příznivému průběhu léta se práce zkrátily zhruba o 3 týdny. Původně se počítalo s otevřením až v polovině října. Na stavbě se provádí vrstva MZK, která se rozhrnuje a zaválcovává. Ta by měla být hotová do konce tohoto týdne do soboty. A příští týden by mělo navazovat asfaltové práce. Ty asfaltové práce budou trvat asi týden, potom by mohlo dojít k otevření stavby. Příští týden začne asfaltování, které si vyžádá další omezení v dopravě. Zhruba na 7 dní se úplně uzavře prostor pod městským úřadem. Parkovat bude možné pouze u Domu kultury a na centrálním parkovišti. Také se uzavře křižovatka ulic Brodská Revoluční. Tyto 2 důležité dopravní uzly nechal zhotovitel doposud průjezdné, aby tak zmírnil komplikace v dopravě. Křižovatky nebudou uzavřeny současně, protože na té ulici, na té křižovatce Revoluční Brodská se musí provést těch prací víc, takže bude tato křižovatka pro veřejný provoz uzavřena od 15. září. Autobusům umožníme průjezd do 18. září a od 19. září už tam budou probíhat asfaltové práce, takže bude i pro veřejnou dopravu, to znamená pro autobusy, tato křižovatka uzavřena. Pokud vše proběhne podle plánu, 24. by mohl být provoz na křižovatkách obnoven. Po kolaudaci pak bude celá ulice průjezdná zřejmě od soboty 29. září. V průběhu oprav si lidé stěžovali na liknavost dělníků. Podle zhotovitele je zhruba 3/4 kilometrový úsek silnice velmi členitý. Práce zahrnovaly budování dešťové kanalizace, vodovodních řádů a domovních přípojek, takže někdy mohli mít lidé pocit, že se na stavbě nepracuje. Také ministerstvo dopravy jako investor odmítá zbytečné průtahy. Informace, co jsem zjistil, tak je to adekvátní, protože tam je spousta věcí, nejenom úprava povrchu, ale včetně všech inženýrských sítí, budou se opravovat chodníky, čili je to opravdu kompletní rekonstrukce se vším všudy. Podle náměstka ministra je rezort pod velkým ekonomickým tlakem a staví se jen to nejnutnější. Žďárští tedy mohou být rádi, že se Brodská v současné situaci vůbec opravila.